Takže čau dis lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pytel Hovadin. A jak jste všichni asi poznali, dnešní videjko bude o tom, o čem bylo včera Honzovo videjko. Hned dva lidi mě nominovali na to, abych vypil půl litr piva. Chtěl jsem udělat něco jako Honza a dát víc než jenom půl litr, ale mám tu jenom půl litr. Takže děkuju všem, co mě nominovali. Nebo spíš neděkuju. A koho dál budu nominovat, uvidíte v popisu tohoto videa. Na YouTube a na Facebooku. Taky v popisu odkazu toho videa. Protože to vůbec zatím nevím ještě. Takže jdeme na to. Zdraví. Mějte se, fanfáruje, čauky.